Ahoj lidi, já vás vítám u nového videa, tentokrát je to hra Minecraft a jedná se o mod Ether. Protože se chci dát jenom modu Ether a nechci hrát normální Minecraft, tak jsem si přes Too Many Items tady postavil portál do Etheru, takže tak. Sice mi to ukazuje, že mi to portuje, já už jsem to taky zkoušel, to se tam portnout, jenom jestli to, a tak všechno by mělo snad šlapat normálně. A jsme tu. Aha, a tady jsou, tady je něco. To je TNTčko! Dobře. Já to úplně chápu. Tohle je TNTčko. Hele. Já mám nějaký candy sword. Ty jo. Tady to. Jejda, sorry. Hele, to jsou expy. Tyjo, ale tak to se mi moc líbí, že tady mám nějaký, ježiš, co se seká jako sněží. Já mám nějakou vánoční verzi asi. No to nevadí, snad to jinak ve všem ostatním bude úplně normální. Dělej. Dobrý. Mě to sněží, to mě hodně štve. Tady ale už nesněží, to je dobrý. To je nějaký jiný takový. Jiný bloky to jsou nějak. Tyjo. Čekaj, co já mám? Nějaký Skyroom. Ale já mám ten kámen, to je holystone. Tyjo. Jinak, co holystone má tady v tom světě, má všechny tady ty věci, má nějakou speciální vlastnost. Třeba to normální dřevěný, to má vlastnost, že mám to vypadne dvakrát. A co má tady to? Holystone Dix, Holystone Anteater Ores, Randomly Gas Extra Amber Slow Speed Avadance. Aha. Tady to je Randomly Gas Extra Slow. Jasně. Tady ten díl se bude kratší, počítal bych maximálně tak 20 minut. Každý díl, nevím kolik bude mít tady ten. Protože to je takové to hodně rychle ničí tu sekiru, teda sekiru, hlínu. Já těží to docela pomalu. Protože by to jako měl být už kamenný nástroj, tak nic moc. A já možná mám zaplit peaceful, což taky není úplně ideální. Co jsem mohla teda, že jsem hrál jakože na peacefulu. To bylo nějak osudné procento mod. Ale jako, jenom fakt nějakou... tady se na to hodně seká. Počkej, co to je? Tak jo, já teďka jdu dát fail. Ne, seká se mi to. Ještě omluvám se lidi. Tyjo, tady jsem to měl načetlý. Za to se fakt omluvám, za ty hlaseky. Já jsem to tady neměl načetlý. Tyjo, sorry. A tady to je nějaký něco. Tady kopnu, tak kopnu. Jo, to je něco žlutýho. Už to těží rychle, tady ten holystone.
Nic? Asi ne. Nepočítám s tím. Dobrý, už zase nesekej. Nesekej, ježiš, jo. To se seká. Hej, tady jsou nějaký ptáčci a já se jich bojím. A já se jich hodně bojím. Au, on mě otrávil, to je nějaký zlejtáček. Ty zlejtáčku, umři. Zlejtáček. Ty ho mě otrávil, já a tady taky. Hej, co vám je? Takhle nebudem, au, já jsem nějaký svetovaný. Jau. Pojď sem, ty ptáku. Au, odkaď zase do mě. Au. Co to se mnou, jau. Au, přestaň. To není vůbec pěkný, jau. Ty jo. Ježiš, ještě se mi začne sekat, jak jsem otrávený. Ježiš marné. Ne, nic z toho hýbe. Ne. Ty bej panáku. Ty jo, hej, tak ty ptáčci, ty jsou. Ty jaká lítající kráva, chcípni. Hej, něco se mi dropla. I tak umři. Ty jentičko. Ty vole. To jsou nějaký blueberry. To jsou nějaký blueberry, ty jo. Já vím, co to je, já si to nepamatuju. Ale si to bude jíst. A já tady to se strašně ničí pomalu. Hodně pomalu, hodně. Ale zase se mi to seká. Ježiš. Ta sekira, tady to má význam. Potížná. Au, ne, já zase jsem svetovaný, Oh ne, já tady zase umřu nějak. Au. Ale tady ty mě hodně štvou. Ty mi to samo chodí. A teď vůbec nic nedržím. Tak se taky podíváme. To je tohle. Found in Holystone makes Ombrasium torch and is the fuel of enchanter. Ty jo. A to se to, candy cane, nic. Candy support taky mi o to nic řekneš, dobře. A co tady to taky nic, jo. Jo, a já se chci podívat nahoru. A jo, hele, když já takhle ničím ten, aba jo, tam psala vlastně, když takhle, tak mi náhodně budou padat tady to něco. Ty jo, zajímavý tenhle, ježiš, no tady ten hodně zajímavý. Hodně. Ježiš, jak je to ještě vysoko. Ty, já jsem si lepší skálu vybrat nemohla, jo. To je, hele. Hlína. Haja! Ne. A už jsem se dá vybrat. Ty krávo blbá, co chceš? Ty krávo blbá. Je, dobrý. Teď mi se to docela dost ceká, jo. Já si asi stáhnu ty, co to je? Co to je? Ice Stone. Co pak dělá? Fountain Holystone, freeze the water around. Takže když, jo, to nepotřebuju zrovna 1000krát. Ale tamhle něco je, já se zase bojím. Hele, něco fialového, to mě hodně zajímá. Něco fialového.